Tak jdeme na tu mikulášskou nadílku se podívat. Dobrý den. Jonáš. Já tě budu zachránit, Jonáš. Čertí a malý čertík. No. Co to tam vaříte? Vášek? Nezlačně, já s tobě vůbec nepatřím. Dobrý den. Řekneš? Řekneme spolu my. La. Stra. My. Pasta. Su. Ne. Hle. Ne, byli oba. No to bylo krásný, to se nám líbilo. Ať si to jde pro to sám. Kulášovi sám? Dárek? Pojďem. A jak řekneš? Prosím. Krásná nadílka. Řekni, já jsem řekl Mikulášovi básničku. Básničku. A řekneš ještě čertovi? A řekni čertovi, taky umíš básničku. Taky proč. My. Pasta. Su. Kni. Hle. Já. I. Ne. Našli. Byli. Oba. Smutný. Líbí se mu to. To vrní, protože se mu to líbí. Tady je v pytlíku. Písňá duše. Je chudák. Tam bude zlobivý děťátko. Děkujeme dobrovolným hasičům Mirotice, bylo to hezký. Odebírejte moje videa se příště, ahoj.